Hlavním tématem schůzky Andreje Babiše a primátora Zdeňka Hřiba bylo využití pozemku u stanice metra Letňany. Na ní chce premiér vybudovat novou úřednickou čtvrť. Město je ale ochotné pozemky prodat pouze za určitých podmínek, a to v případě, že vláda dostaví městský okruh a prodá Praze kasárny v pražském Karlíně. V Brně stát platí ten okruh, velký městský okruh, zhruba v hodnotě 60 miliard, tak mi přijde zcela logické, že by ten velký městský vnitřní okruh měl zaplatit stát i v Praze. Stát chce na pozemky o rozloze 354 tisíc metrů čtverečních přestěhovat zhruba 10 tisíc zaměstnanců z několika ministerstev. Primátor Zdeněk Hřib požaduje, aby kromě vládního kampusu v této lokalitě vznikla také nemocnice a 1300 bytů. My bychom postavili novou nemocnici, kde de facto by se přestěhovala Bulovka. Bylo by tam teda to administrativní centrum pro až 10 000 zaměstnanců. Měla by vzniknout moderní čtvrť. Ta čtvrť by měla být navržena v rámci mezinárodní architektonické soutěže. A to znamená, cílem je skutečně budovat to město krátkých vzdáleností tak, aby to bylo i hezké. Přestože podmínky Zdeňka Hřiba označil premiér Babiš za nevýhodné, je ochoten o nich dál jednat. Z tohoto důvodu se chce s primátorem znovu sejít za 14 dní. David Vilček, Televize Praha.